truly videa, které točím po 150. No prostě po 1000. Prostě už jsem ho strašně mockrát točil. A dneska je to informačka, kterou vidíte na kanále LP Brothers, nebo taky na mém Facebooku určitě, ji můžete vidět. Nebo prostě tam, kde ji vidíte, tak ji vidíte, mně je to úplně jedno, kde ji vidíte. Takže v této informačce bych vám chtěl říct, že tohle je ten kanál LP Brothers, kde budu točit videa, třeba když budu mít něco s kanálem, nebo je to pro členy LP Brothers, třeba, kterým třeba něco nejde s kanálem, nebo prostě jim zrovna nefunguje kanál, nebo kanál zatím vůbec nemají. Takže to zatím bude točit Crafter, protože on měl kanál a on se tam něco stalo, takže a to je asi všechno a no takže